Je 6 minut po 9 hodině. Včera byl den válečných veteránů. Rotmistr Michal Černý ze 43. výsadkového Praporu v mi je dneska hostem radiožurnálu. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý, ano. Máte za sebou čtyři, vlastně teď už pět misí, protože jste se před měsícem vrátil z Logaru. Vy jste výsadkář, ano, absolvo, absolvoval jste základní vojenskou službu. Taky. To byla, to byla v té době ta roční, že jo? Ano. S čím jste šel tehdy na vojnu? S tím, že to z mě udělá chlapa a dokáže se postarat v životě sám o sebe. A vy jste fakt věřil tomu, protože spousta lidí na vojnu nechtěla. Nechtěla. No, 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 a už to bylo v té době, kdy se to lámalo, vojenská služba se krátila, než se úplně zrušila. Vy jste hmm. fakt šel na vojnu s tím, že z vás vojna udělá chlapa. A hlavně se ten člověk musí k tomu narodit, musí k tomu mít ten vztah už od malička od narození, aby ho to tam tak nějak táhlo. Takže už na té vojně, na, té, na tom prvním roce základní vojenské služby jste zjistil, že jste voják. Asi jo, složil jsem taky v Chrudimi jako základní voják základní služby a potom jsem se vrátil do civilu, kde jsem pět roků dělal svoje civilní zaměstnání. A jste pak... kuchař. Ano. <laughs> no teď už nejste kuchař, byl jste kuchař. A já jsem kuchař, no, ale, ale spíš voják. Jasně, ale to se třeba v logaru hodí, ne? Když jako potřeba no, něco. Se moc to hodí všude, moc to hodí v lese, když jsme s klukama na cvičení a vařím budu tak je to hodně dobrý. <laughs> Řekněte mi, vy tam máte poměrně barvitě popsány své první seskoky, ať už úplně ty klasické první seskoky, nebo první seskok z vrtulníku. Mm -hmm. Většina chlapů dělá jako, že se nebojí. Nebo se mi to aspoň snažila namluvit, že to byla úplná pohoda. Ale ona to asi podle té vaší knížky zase taková pohoda nebyla. To si buďte jistá, že to jenom hraju, že se nebojí, protože se bojí každý. Protože já mám 88 se skoků a bojím se pořád stejně. Je to, <laughs> Ale baví je, mě to je, to, je to. rozdíl, když člověk skáče z vrtulníku, Dokážete to mi popsat, co všechno, jak to vypadá. Je tam jinak vysazovat vysazovací rychlost z toho vrtulníku než letadla. A hlavně nemusíte tady kam jezdit. My jezdíme do Pardubic kvůli letadlu, kvůli letišti a v těch Pardubicích přistane vrtulník a zase vás tam vyhodí, takže nemusíte nikam se převážet, takže má to jedinou výhodu v tom, že nikam nemusíte jezdit. A jinak to jako není nějak odlišné. No, to takže... jestli vyskočím z, z normálního letadla, nebo z vrtulníku, nebo z vojenského tak z letadla, se je skárači, to jedno. z letadla se skáčí převážně ze zadních dveří, takže z, z ocasu a z vrtulníku a z turbletu ze strany, takže z, je to příjemnější z toho zadku, no. <laughs> a proč jste u toho tak řval v tom vrtulníku? <laughs> <laughs> Protože jsem se bál. <laughs> fakt jako a, když člověk řve vpřed, tak prostě to, to není strach, nebo je? To je jakože, jakože naučený drill. Když vás vysazovač v pásne po řekne řekne vpřed, tak vy to máte opakovat, co se učíme i na vysadkové přípravě. Takže vlastně člověku zůstane to drill, takže to dělá i třeba nevědomě. Do Afganistánu jste jel poprvé v roce 2007. Ano. Může, samozřejmě pak, když se bavíme o nějakých těch základech, tak člověk je připraven. Ale může být člověk připraven úplně na všechno, když jede na svou první misi? Já myslím, že ne, že nemůže se připravit člověk na neznámo. Hlavně na neznámo. Když člověk ví, do čeho jede, tak je to dobrý, ale když neví, nemá tolik informací a ne, nikdy nikdy nebyla operaci zahraniční, takže neví, takže je neznámo. No. Pomůže vám, že vám třeba nějací lidé, s kterými už vlastně na tu misi odjíždíte a nejsou to nováčci, řeknou, co tak zhruba máte čekat, nebo potom přijde to otevření očí úplně do široka v nějakou chvíli? tak většinou vás na to připraví příprava, což se děje třeba půl roku před misí, takže cvičíte každý den, různý situace, takže už jste nějak naučený, vycvičený, akorát to, to děláte v jiném prostředí, takže se změní akorát země, nic jiného. Jasně, ale jak, já si úplně neumím představit, že na severu Afganistánu nenarazím na něco, co mi co mě překvapí, nebo co mě tak jako na chvíli zastaví a řeknu si, aha, tohle, na to nás asi úplně nepochystali. Je to jiná kultura, takže člověk na to není zvyklý, nikdy to neviděl, takže možná ta kultura vás překvapí. A to je tak asi všechno, co bych řekl k tomu největším překvapení. No, ta kultura je samou sobě jiná, zvláštní a na to tady nebudu nějak soudit, jsou takový, jaký jsou. 2007, jak to vypadalo na severu Afganistánu? Co jste tam dělali? My jsme tam dělali patrolovací činnost a i pro to tam, jak jde, tam, kde jsme byli my, tak tam byly hodně znečištěné řeky, já nás skoro, jenom v těch zelených zónách, což bylo kolem měst, u těch větších vesnic a pak byly všude samé kameny a nic moc. A čím výš jste byli třeba na jaký patrole, tak tím čistší byla voda. Bylo to tam pěkná příroda. Jako je to pěkná příroda, na nějaký turistiku, úplně parádní, ale vzhledem k té bezpečnostní situace, moc se nedoporučuje. Úplně se to nelepší <laughs> lety. Dokážete popsat tu patrolovací činnost, aby si posluchači udělali představu, jak to vypadá v Emrapu, jestli jste teda jezdili zrovna tímhle typem vozidla? V té době v 2007 ještě MRAP nebyli, to jsme jezdili v Landrourech. A ta činnost probíhá, takže vlastně probíhá nějaká příprava na tu patrolu samotnou, že jo. Nějaké nácviky, zabalení materiálu, příprava aut, vojáků, a pak se vyrazí třeba v pozdních hodinách rad, nočních nebo brzkých raních, to už je jedno víceméně. Třeba na tři dny jsme jezdili okolo základny nebo okolo těch distriktů a projížděli jsme tam, patrovali jsme, jestli nikdo nevymýšlí nějaký plechy. No a když je vymýšlí a ta patrola musí se sednout a jít do terénu, jaké to je? No když je vymýšlí a patrola musí se sednout, tak už se něco fakt stalo. No a jaké to je? Je to adrenalin. No já, to je adrenalin, který nikdy nechci zažít, ale chci si o něm nechat vyprávět. Popište mi, když se něco fakt stane, jak to vypadá. Tak hlavně člověk, který jde někam do nějaké akce, tak si říká, aby nic nepodělal, aby neměl tu takovou tu špatnou stránku na sobě, že jo? A jde především o to, aby se pohlídal o sebe a o ty své kamarády okolo. Kolik vás je? Jako kde. No teď jsme pořád na té patrole na severu jo. Afganistánu, na, na těch offroadech. Ty off poště se, se různí, záleží na tom, jak jdem daleko, jak tam budeme dlouho a tak dále. Takže Myslím. to je různý. No ale když už potom jako jde do tuhého, tak stříleli po vás někdy? Nebo dostali jste se někdy do, do tohohle druhu kontaktu? Stříleli. ano. Jaké to je? Mě, no, mě nikdy <laughs> nikdo nestřílel. Já nevím, jak se říct, že to je normální, ale tak člověk vyšel nějakým tím výcvikem, kde plně taky stříleli v tom výcviku, akorát se liší v tom, že tam ty střely jsou opravdický a mě žádná nezasáhla, takže nevím, jaký to je pořádně, ale naštěstí. <laughs> <laughs> Dokážete srovnat těch pět vedle sebe a říct, jaké byly rozdíly? Jak se to vlastně vyvíjí, ta služba? Tak pro mě byla každá mise na jiném postu, takže byla i jiná v tom, že jsem dělal jinou práci než v jiný. No a pak se tam vlastně ta situace bezpečnosti nějak moc nezlepšila a jak děláte jinou práci, tak se hlí, hledíte něčeho jiného, takže pokaždé to bylo jináčí v různých směrech. Dobře, rok 2007. Tam jste dohlíželi na nějaké rekonstrukční týmy. No tam jsme doprovázeli VIP týmy a rekonstrukční tým, PRTčko. A doprovázeli jsme kvůli projektům, kteří měli stavět třeba nemocnice, školy, rozvážili jsme humanitární pomoc. Takže jste vlastně reprezentovali určitou naději, jak se k vám chovali místní? Tak místní byli celkem v pohodě, byli rádi, že nás tam vidí, že nás tam mají, že vlastně mají děti na, na co psát ve školách, doktor, že má čím ošetřovat, za nějakou ránu. Oni tam totiž tyhle ty věci nemají. Když se dneska podíváte do školy, tak ty tam mají už elektronické tabule a počítače a tam prostě nemají ani tu tabuli třeba. A hmm. Takže to byl rok 2007. Ano. A co potom? To bylo 2009. Hmm. A tam byla mise jaká? Co bylo úkolem? Tu už jsme byli zase jinde, a tam jsme dělali převážně vrtulníkové patroly a vlastně pozorovací činnost. Hmm. Když se dostane člověk do kontaktu s místními, vlastně v tom prvním kole, s těmi rekonstrukčními týmy, kde přináší nějakou naději, a potom vlastně se dostává do kontaktu s místními, kdy může vidět i tu druhou stránku a musí si být dobře vědom toho, že mezi těmi místními mohou být i lidé, kteří chtějí nějakým způsobem na vás útočit, něco poškodit a tak dále. Jak se to v člověku pere? Pere se to v něm? Nebo vůbec? Tak samozřejmě, že tam jsou lidi, kteří měli jako ten se hrát na obě strany a tak člověk se s tím musí smířit. No. To je asi jako z dopravou v Praze. <laughs> to je to takhle jednoduché. <laughs> Jakože dneska není, prostě neprojedu, jo. To práce není není pro každého, jo? musíte být taky trošku psychicky vyrovnaný, aby se mohl dělat. Hmm. No, ona ta práce není pro každého už jenom díky tomu, že máte nějakou delší dobu odloučení a buď na vás doma někdo počká, anebo na vás prostě doma nikdo nečeká. <laughs> Já jsem pochopila, že vy jste se svojí první misi v Afganistánu doma oznámit bál. Já jsem se bál. Jak no, se, ne, jak no to... se vlastně se změnila. <laughs> A jak to probíhá? Nebo jak to probíhá? To, to se, člověku hodně pere, že přemýšlí, jako, jestli vůbec má ten vztah jako by dál cenu a jestli má cenu někam odjíždět. Takže vlastně musíte se vybrat. Když, když to máte doma dobrý, je to v pohodě, tak, tak vás ta rodina podrží. A když to je špatně, je to na váškách, tak je lepší nikam nejezdit. Mm -hmm. Já jsem ale pochopila, že vy jste zažil i to, že vlastně rodina vaší původní přítelkyně neměla k armádě úplně kladný vztah. Čím to byl? Tak neřekl bych, že neměla kladný vztah, ale prostě bylo to nějaká výjimka, ale víc ojáci jsou sexy, že jo? Takže... Fakt? <laughs> A v tom druhém případě už to funguje? Jo, to funguje perfektně. A jak funguje, Pět jak funguje ženská intuice? Ví vaše paní, když se něco děje? Protože vy máte na mysli tu šanci, <laughs> že můžete telefonovat, můžete se spojit v některých případech i přes internet, to znamená, nějaký ten kontakt tam probíhá tak samozřejmě, že lepší radši nic nepouštět, jak si říkáme, četí zlato. To je pravda, ale samozřejmě... ta, ta, žena to přece i... On, vy nemusíte nic říkat, ale ona to přece ví. No tuší, no. Ženský má šestý smysl, že? No, teď, že? takže když spolu telefonujete, teď ona se vás ptá, teď tak jako tam, tam, váháte s těmi odpověďmi. No, tak jako, se mě to aspoň nějakou část mě vždycky dostala. Aspoň něco. <laughs> a je to lepší to říct? Uh, a nebo je lepší prostě, když se doma nic neví a řekne se to třeba až potom? A nebo se to neřekne vůbec já myslím, nikdy? myslím, že je lepší, když se to nechá trošku stát, až, až jste doma a řekne to, sám, než také po telefonu, a protože pak ta ženská no, rodiče, kamarádi mají strach, že ho? a ne, nevědí, co se tam přesně děje, přitom se neděje skoro nic. Takže je lepší to zamlžit a říct to až doma. Tak nějak. <laughs> a když se něco stane, jak vy to vnímáte? My jsme se s kolegou vypravili loni touto dobou do Afganistánu, protože jsme chtěli pracovat a natočit reportáže, když jsme si přečetli o ty reakce na smrt našich vojáků v srpnu v Afganistánu. Jak to berete vy? Tak mi to docela, myslím si, že každý farma je to hodně bere, protože vlastně se to může stát i jemu. Jo. Je to jenom prostě, že byl ten člověk na špatném místě ve špatný čas. Mohli se to stát zrovna vy, takže to berete tak, že se to mohlo stát i vám. Takže to budu hodně emotivně. Ale to na vás vůbec vidět. <laughs> já jsem se chviličku ptala na ty vztahy, protože vy v té knížce umíte velmi dobře popsat tu situaci, když vlastně, nejenom když muž oznamuje, tady, že odjíždí do mise, ale jaké to je, když se prostě vrátíte, kamarádi nikde, baráky vojenské nikde a teď jste vlastně ve vlastním domě. Jaké to je? Tak vlastně já jsem, jak bych tak řekl, vítací typ, jenom rád loučení, to s tím pádem souvisí ta Pravda říct, doma rodině, manželce, rodičům, že jedu někam pryč, možná bych chtěl, že bych musel jet někam pryč. Řekněte tak. mi, jaký je váš rekord. Kolik dní do odjezdu jste hlásil nejpozději? Tak to se nepamatuju, bylo to vždycky na hraně. A na hraně je co? Druhý den? Nebo ne, to ne, tak <laughs> za týden měsíc, jedu? Nebo jak to je? Měsíc. měsíc, měsíc takže no, měsíc, měsíc před odjezdem. Čím méně se rodina trápí, tím lépe. přesně ne? tak. Z obou strany. <laughs> Dobře, a ten návrat? No a tím pádem jsem ten vítací typ, takže mám o to víc radši ty návraty, takže se to pak docela užívám. Někomu se může zdát, že když se vrátí s tím, že, se, že je takový jakoby odstrčovaný, anebo že doma překáží. Samozřejmě, já mám taky takový pocity někdy, samozřejmě, ale musíte se přehodit v, v tom myšlení, že už nejste tam, ale jste tady a tam jste byl pro nějaký úkol, tady jste pro jiný úkol. Takže vlastně se s tím musíte psychicky vyrovnat a ta rodina vás podpoří, podpoří, podrží děti taky, takže kamarádi, ty zůstanou taky. Říká se, že se jde s oči se smysly, ale v mým případě to naštěstí neplatí, takže vlastně, když jsem odjel, tak jsem měl stejný kamarád, jako když jsem přijel, možná trošku víc. A je to o ty rodině, jak vás podrží, ale jako u mě to je v pohodě. Takže překáže doma co nejméně ze začátku a pak to, to nějak jako... Moc z toho gauče, jenom tam sedět, koukat, se, jak to má manželka uchystaný doma. A pak se pomoličku jak, si řík, jak říkáme, vsakovat do toho prostředí. A... Jak dlouho to vsakování trvá? To může trvat třeba i měsíc, já se ještě víceméně teďka rozkoukávám. A když jsem se vrátil teďka s posledními se, tak jak člověk není zvyklý na ty děti, na ten výkod dětí a všechno okolo, tak jsem si po dvou hodinech bral rufen, takže mě <laughs> <laughs> <Vy> těla <třištěla> lava. <laughs> Málo kdo asi ví, co vlastně po tom návratu smise vy musíte absolvovat, protože si většina lidí myslí, že vyjedete rovnou domů na letiště pěkně a zkbel rovnou ne, ještě domů. musíme samozřejmě postoupit nějaké lékařské vyšetření, kde vám seberou vzorky krve a ostatních věcí. Jo, a pak vám oznámí, jestli jste zdraví nebo ne. A po případě, když máte nějakého broučka nebo něco, tak vám podstupuje nějakou léčbu. Vy to říkáte tak něžně, už jste si nějakého broučka <laughs> přivezla. <laughs> ještě naštěstí ne. <laughs> Pavel se ptá, jak těžké je dostat se dnes k paragánům, píše, ve své době to bylo takřka nemožné. Tak, tak, jak těžký. se dostanu k chrodimákům? Těžký to je hlavně z prou počátku, jak jste na tom fyzicky připraven. Elitní útvar je, co znamená, výběrový, takže máme svoje vlastní výběrové řízení, který trvá tři dny. A tam vlastně instruktoři zkoušejí, jak na tom jste fyzicky různýma testama, ať už se jedná kolektivní, jaký přesuny, nebo že hrajete sami na sebe, třeba při, po, při, pochodu, a pak tam je nějaký akrobatický, jako třeba překážková dráha, že vylezete na nějakou stěnu, vylezete z díry, vylezete nějaký žebřík, nebojte se skočit z výšky. Takže jakýmu odpovídá Paula Fyzička, tak, tak pro ně bude složitý se dostat paragánu. Uh -huh. No a to je jenom to A. Někdo může mít úplně skvělou fyzičku, ale nemá na to hlavu. Jak se potom u paragánů přijde na to, kdo třeba na tu misi nebo na nějaké plnění nějakého složitějšího úkolu má hlavu? Tak samozřejmě tam je spousta instruktorů, kteří vlastně sledují celý to družstvo, který mají pod palcem a všimnou si, že nějaký člověk třeba vybočuje z dráhy, kterou by měl víc, třeba dostane za úkol vést družstvo, což se mu nedaří. Je to třeba bakalář, má školy, je fyzicky nadaný, ale neumí se rozhodnout. A pak tam jsou vlastně psychologové, kteří vlastně dělají různé testy psychologické a oni to zjistí většinou. Takže psycholog to většinou odhalí. Uh -huh. uh, Libor píše: V čem vidíte smysl působení vojáka v misi? Uh, zase to záleží na úhlu pohledu. Může se na to koukat jinak Libor, a může se na to koukat jinak já ale je to moje práce, kterou budu dělat a dokud ti budu dělat, tak to prostě v tom smyslu uvidím. To znamená, že bude další mise? Takhle, <laughs> berme to tak, Michale, že paní třeba teď neposlouchá. <laughs> Dejme dej tomu, že paní neposlouchá, takže řeknu, že nevím. <laughs> <laughs> to, je docela, to je docela poctivá odpověď. Jaké to je potom zařadit se zpátky do práce? Je to jednodušší? Chybí člověku něco? přebývá. Tak hlavně musí nastavit zase jiný režim, že, jo? že vlastně máte nějakou určitou pracovní dobu, máte nějaké povinnosti, které zase na ty místě nejsou třeba zase tak zohledňované a zase podstoupíte různé kurzy, na kterých jste nebyl třeba půl roku, tři čtvrtě roku, že výsadkový kurzy, přeskoušení telecní, fyzický. No a pak se začleníte a jedete dál, no, takže to trvá tak 14 dní, tři neděle, než se rozkoukáte a pak plníte, jako byste ani na místě nebyli. Uhum. František se ptá, jak vnímáte to, když se o vás mluví jako o nájemných vojácích, v horším případě píše o žoldácích. Tak ten dotaz vlastně byl jeden z důvodů, proč jsem napsal knížku Cesta vojáka, protože když se stal nějaký průšvih, ať už v Afganistánu nebo v jiných zemích, nebo tady v Čechách, tak se k tomu lidi vyjadřovali ne moc, moc přivětivě, tak jsem se rozhodl, že napíšu tady tu knížku, abych otevřel lidem oči, aby viděli, že jsme prostě taky jenom lidi že nejsme žádný žoldáci, že ten, kdo tvrdí živlodák, tak si ani nepřečet, co žoldák znamená. Takže jsem napsal vlastně knížku, abych ukázal lidem, jaká je práce vojáka, jak jsem se k ní dostal, proč člověk má rád a kdo to může dělat a tak dále. Takže já s tím nesouhlasím, ale je to můj názor. Uh -huh. A vy jste tu knížku možná napsal i kvůli jednomu konkrétnímu člověku, ne? Já jsem to napsal kvůli všem, teda kvůli v první řadě, ale ten jeden člověk vlastně by byl nejbližší, protože jsme spolu do práce 10 let. A je to taky druhý důvod, proč jsem to napsal. Aby tady byla nějaká památka po klukách. Nechceme jmenovat. Tak jestli to je potřeba, lidi to určitě znají. Dobře. Dejte mi pár obrázků z některých misí, o kterých si myslíte, že by bylo dobré, kdyby je, třeba ti lidé, kteří říkají, že jste žoldáci, že by jenom věděli nebo si je dali do hlavy. Tak já si myslím, že takoví lidi, co říkají u nás, že jsme žuldáci, že by nemuseli ani na, ani na misi jezdit, že mi stačilo to cvičení, který probíhá před misí tady v České republice, aby si zažili, jaký to je třeba být tři dny v dešti, ne, v posteli spát, spát někde na křoví, jíst konzervy, hořit si vlastně co kde, co kde se berete, že jo, a chodit dva dny po lese v noci bez spánku. Takže já si myslím, že taková třídenní škola, by jim stačila. Možná, že by se mohli všichni přihlásit na to výběrové řízení, aby se přesvědčili, že na tom je to tak dobře. M Možná, a teď já nechci to úplně hodnotit, že mě by se to samozřejmě netýkalo, ale prospěla by současným chlapům základní vojenská služba třeba v nějaké půlroční nebo roční podobě? Já si myslím, že jo. Že takové ty předsudky, co byly dřív v těch 90. a 80. letech, že vojáci jsou gumy a zelený si už je dávno pryč, Až by se možná něco naučili, co by si jim mohlo třeba v životě hodit. Uh -huh. Vy jste vlastně absolvoval tu základní službu, uh -huh. pak jste šel pracovat jako kuchař no. a pak jste se k mákům k výsadkářům vlastně přihlásil zpátky. Ano. Co se odehrávalo během těch pěti let? To jste si vyjasňoval, jestli chcete být kuchař nebo voják? No, proč vás to vlastně vtáhlo zpátky? No, jak jsem říkal, asi jsem se proto narodil a ta kuchařská práce mě zase tak naplňovala, Když jsem dobře vařil, tak stejně jsem se cítil jako nedoceněný, takže spíš mě to táhlo do těch rodími. Tam jsem si říkal, že by mi možná pšenka mohla kvíst líp. <laughs> A k veteru teďka. Pavel se ptá, čím se vojáci na misích zabývají ve volné chvíli, je-li nějaká? Tak těch volných chvíl samozřejmě není moc, protože to vlastně jste v práci 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Ale když už nějaká je, tak vlastně věc, která nás živí, nebo tak je to vlastně fyzická příprava, takže fyzička, takže hlavně cvičení nějaký, třeba si děláme sami nějaký závody nebo tury si děláme a prostě je to hodně o fyzické kondici, takže spíš to cvičení. Já jsem si ale v knížce přečetla, že hrajete na Playstation. No to jsem hrál, teď už hrajou tolik, <laughs> jako dřív. <laughs> a což asi napadne každého člověka, který si jednou zahrál třeba Call of Duty nebo mm. nějakou takovouhle střílečku. A když má možnost se zeptat člověka, který tuhle střílečku zažil na vlastní kůži. Tak je randa třeba ty hry převádět, nebo reálný život převádět do té hry, že vlastně něco víte z reálného života, jak to funguje, a teď to převedete, převedete do té hry, tak máte trošku výhodu v tom, že víte, kudy na, na ty nepřátelé jít a tak dále, takže víte, co máte dělat. Takže je to vlastně výhoda v tom hraní. Takže v té hře mě ta taktika posílí. Přesně tak. Mm -hmm. e, ta knižka je napsaná velmi dobře. Vy jste v tom našem rozhovoru takový úspornější. Ale tady jdete do nádherných detailů. Napíšete ještě něco? Ne, nevím. možná, možná asi už ne. Už není jakoby, Už není těch zážitků tolik a já jsem se tady na té knižce tak vyčerpal, že už nevím, asi ne. E, jak, to, jak to bylo s psatím té knihy? Já jsem pochopila, že vy jste kus rozepsal a zbytek vznikl na naléhání vaší partnerky? Ne, ne, to já jsem vlastně, já jsem chtěl, aby ta kniha vyšla, až se vrátím z mise domů. Z které? Z koliká? Ze čtvrté. Ze čtvrté. A vlastně já jsem to myslím rozepsal tam. A chtěl jsem do, do ty knížky popsat, jaký to je se vrátit z té čtvrté mise, tak jsem vlastně musel počkat, až se vrátím domů, být doma nějaký čas, abych to mohl nějak vstřebat. A pak jsem to hodil na papír. Takže jsem vlastně čekal, až, až to prostě nějak vyjde doma, až budu zpátky. Je něco, co jste si nechal pro sebe? Mě toho dost, o nemůžu moc mluvit ani psát. A je to z důvodu bezpečnosti, z důvodu armády, nebo jenom z důvodu toho, že je to tak niterná záležitost, že prostě se o tom s nikým bavit nechcete? No je to z důvodu, hlavně z toho, že mám vlastně tajné proverky a rád by mi zůstali. Takže kvůli tomu. <laughs> Říká vysadkář a autor knihy Cesta vojáka Michal Černý. Tak děkuji za upřímnost, děkuji za to, děkuji že za jste pozvání. si na nás udělal čas a ať se vám a vašim kolegům v práci daří. Děkuji, hezký den. Lucie výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se daří i vám.